tuhle chvíli většina lidí, kteří přicházejí, tak jsou lidé, kteří mají nějaké příbuzné známé ve Slovensku, v Česku, ale objevilo se i nový segment lidí a to jsou lidé z třetích zemí. Ta situace na hranicích se poměrně radikálně mění, lidí zjevně přibývá a i na menších pohraničních přechodech tak jsou tisíce lidí namačkaní na závoru. Máme tady postavený stánek s občerstvením, chystáme teplý čaj. Na různých místech jsme tady nainstalovali toalety a zároveň styčujeme velký zateplený stan, ve kteří lidé, kteří tady zůstávají na hraničním přechodu přes noc, tak se mohou alespoň trochu ohřát, zejména samozřejmě maminky s dětmi a starší lidé. Situace je pořád chaotická, ať už se týče té infrastruktury, přijímání uprchlíků, poskytování informací, ale je tady obrovská spousta dobrovolných iniciativ. Snažíme dostávat i na ukrajinskou stranu a doručovat pomoc tam, protože největší problém v tu chvíli tak jsou ty nesnesitelně dlouhé fronty na ukrajinské straně, kde lidé zůstávají přes noc. A člověk v ohrození zde má teď několik dobrovolnických skupin, kteří na hraničních přechodech jsou 24 hodin a celý týden plánujeme tady být a sledovat, jak se situace vyvine. Obecně panuje názor, že až na hranici začnou přicházet uprchlíci ze střední a východní Ukrajiny, kteří budou prchat o život před konfliktem, kteří nebudou mít zázemí na Slovensku, v České republice, budou žádat o azyl, tak situace se tady může zásadně dramatizovat.